Tak vítejte u dalšího dílu Investoky. Já dneska pozvání přijal Honza Moštěk, což je autor kanálu Hobby Investor. Honzo, děkuju, že jsi přijal. Taky děkuju za pozvání a těším se na otázky. Dobrý den. Vlastně ty seš investor, který začal úplně, jako když to řeknu, nepolíbený. Nikdo ti v ničem neradil, nikdo ti neříkal, co máš jak dělat, prostě si vzal internet a začal si zjišťovat, tak jenom mě bude zajímat, jak člověk prostě, který před 3 lety vlastně v covidu začal investovat a vlastně tvoje nějaký poznatky po cestě, který jsi vlastně nějaký tvoje, jako na co jsi přišel, co bylo super, co naopak třeba si vyzkoušel a nebylo super. Takže já budu rád, Honzo, když začneš otázkou vlastně, jak jsi dostal k investování, jak jsi začínal. Tak já jsem začal úplnou náhodou. Šel jsem prostě po internetu, jak už to bývá, většinou jsme skoro celý den na internetu, takže jsem se díval na nějaké filmy nebo videa. Je tam teda jednou na internetu, na YouTube, který vyšlo kanál Trochu lepší, ten bych hrozně doporučil, skvělý. A hnedka bych řekl třeba týden staré video a byl tam právě Bohatý táta, chudý táta. Říkal jsem si, zajímavý název, tak se na to podívám, co to je, a vůbec jsem nečekal, že to bude o investování, protože je to zavádějící název pro mě. Tak jsem se na to podíval, 20-minutové video, a říkal jsem si, no, ten pán v tom, té knížce, to říká teda chytře, však je to jednoduché, je to logické, tak jsem začal tento kanál sledovat a právě na začátku roku 2019 jsem se začal o toto zajímat, hlavně na tom kanále jako první, potom jsem začal zjišťovat další tedy informace. No, co se týká investování. Do čeho se dá investovat, jaké jsou možnosti, přes co je vůbec možné investovat. Známe z filmu, že volá se na burzu, jo, makléři, koupíš mě to, prodáš mě to, a teď už to vlastně tak vůbec není. No. Mm-hmm. Tak takhle jsem začal. Napadla tě taková ta cesta, prostě hele, půjdu do banky, zeptám se, co mi tam nabídnou, nebo přes nějakého poradce, nebo prostě si se rovnou řekl, hele, založím si broker. Protože první, co mě napadne, tak je, hele, no, založit si broker je strašně složitý, to není pro normální lidi, nebo je to přesně tady to telefonování. Takže vlastně na základě čeho jsi vybíral, koho jsi vybral, to mě třeba zajímá. No tak, říkám, skoro 3/4 roku jsem vlastně se o toto zajímal. No. Od začátku roku 2019 jsem teda zjišťoval, jak je to teda možné. Začal jsem teda zjišťovat ty další YouTube kanály, články a tak dále. Výborný investiční web. Pan Novotný, jo, vynikající, takže tam byly informace. A potom už začaly nějaké taky investiční YouTube kanály, tak tam jsem taky začal zjišťovat nějaké informace. Teď si nespomenu na jméno, řekl bych, že Cashflow Investor se jmenoval a ten začal přes něco investovat. A na začátku roku 2020 se mně zdá, že začalo i Portu. Takže první jsem chtěl jít do Portu. První jsem šel do Portu, protože když jsem se díval, oni tam měli tu kalkulačku právě porovnání výdajů podílových fondů od banky versus poplatky 1%, které měli v tu dobu na jejich tedy investování, tak jsem říkal, jasně, nebudu platit ani 3%, ještě vstupní, výstupní poplatek, tam jsem se i z těch jejich článků právě zjistil, vstupní poplatek, výstupní poplatek a tak dále. Takže první jsem chtěl tam a bylo to teda na začátku roku 2020, ale nešlo tam investovat do jednotlivých společností. Takže já jsem chtěl jít první cestou jednotlivých společností, jako Warren Buffett se budu vybírat teda, budu vyhledávat, co se mě bude teda líbit. ETFka, sice jsem věděl, že existují, ale nevěděl jsem úplně ještě, co to je, takže to bylo ještě v průběhu. Takže takhle jsem šel, co se týká hlavně článku sportu o těch poplacích. A kde to dopadlo, takže, nebo respektive... Zjistil jsi teda, že bankovní produkty jsou drahý, zjistil jsi, co to je nákladovost, to je super, to si myslím, že jako dost často lidi jako neřeší tady tyto věci, takže díky Portu webu si zjistil, že existuje nákladovost, to jsi srovnal, chtěl si založit na Portu a tam to nedopadlo? Máš teda Portu nebo si založil nějakýho brokera? Mám i Portu, to jsem začal ale na začátku tohoto roku. To jsem začal na začátku tohoto roku, říkal jsem si, najdu si i něco, co má ústřednu v České republice. Je tady prostě, je za ní Wooden Company, tak jsem si říkal, úplně se skoro zajištěné chci jít a půjdu na to právě přes nějakou českou pobočku, kde tady můžu zajít, kdybych se náhodou šel stěžovat, jo, takže abych mohl tam jít. A tam jsem si říkal, na důchod budu posílám tam pravidelně 1000 korun, nic se nestarám, posílám to tam. A zbytek jdu už přes brouky, které jsem založil ještě předtím. Takže první jsem měl
jiného broukera, nebo tedy obchodníka, a až potom teďka v roce 2022 jsem si říkal, abych nediverzifikoval jenom mezi 3D aktiv, ale i mezi broukry, kdyby se náhodou něco stalo, tak proto jsem šel i na portu. Takže jsem tam na portu. A broukra jsi teda vybral kterýho? Nebo kterýho jsi měl, u kterého broukra obchoduješ? Úplně prvního jsem měl eToro, protože tam to bylo úplně jako bez poplatku, samozřejmě jsou tam ty spready, a když jsem si porovnával, tak jediný vlastně broker, co jsem znal a nechtěl jsem jít do Robin Hoodu, který taky začínal, jo, Robin Hood, jasně z Ameriky, tak to byl jediný, co měl frakční akcie. Já jsem neměl takové částky, že bych investoval, plus ještě nějaké ty poplatky dával za ty brokery, kteří v té době ještě byli a měli jenom jednotkové akcie. Teď jsem vlastně i u FIA, protože jsem chtěl jít do českých společností, tam to vyšlo nejlépe, i když i XTB to může, jestli říkám správně, i DEGIRO možná, nevím, ale tam jsou ty poplatky hodně velké, XTB určitě, ale ty poplatky jsou tam v porovnání s FIO Brokerem, i když je to stará platforma teda, tak tam jsem chtěl jít hlavně, co se týká českých akcí. U XTB jsou poplatky velký? Se mně zdá v porovnání s FIEM na české společnosti, se mně zdá, že jo. Se mně zdá. A nebo je to DEGIRO, možná nevím. Teď nevím, protože u XTBčka právě poplatky nejsou žádný. Oni teda neumí nebo ještě neumějí frakce akcí, ale poplatky tam jsou právě nula za nákup, nula za držení a nula za prodej toho titulu. To možná už to zrušili. Jo. Možná už to zrušili ty, ale dřív tam ještě jo, měli. Jo, je pravda, že dřív, nevím jak dřív teda, no. My jsme měli docela štěstí, že když jsem dělal jako srovnání brokerů a zjišťoval jsem si právě, že my jsme měli na kanále, že lidi psali, hele, kam jít, jakýho brokera, já jsem to vždycky dával ruce pryč a říkám, hele, prostě v tomhle nechci mít jako zodpovědnost, takže to, ale oni chtěli i videonávody, prostě, že když to chci dělat, říkají, Libore, ty furt říkáš, že je to jednoduchý investovat si sám. Ale tak řekni, kde jak, protože pak řekneš, udělejte si to sami, že jo. Tak jsem právě začal jsem srovnávat jednotlivý brokery a vím, že XTB v té době ještě mělo třeba $100 musel být jako minimální hodnota jednoho pokynu, jo. Což je prostě pro někoho, kdo třeba chce víc diverzifikovat a ne tak velkou částku, tak bylo jako docela likvidační, jo. Takže XTBčko dneska mají jako zadarmo nákup, zadarmo prodej, zadarmo držení, no. Vím, protože jsem tam taky teď už. Už jsi u XTBčka dneska? Už jsou i tam a psali mě právě pod video, jak to zvládám stíhat. Já říkám, některé brokery jsou takové, kde ani nemusíš prostě sledovat portu, nepotřebuji, podívám se tam jednou měsíčně, jestli tam přišlo, a nepotřebuji. Tam investují přes ETF, i když už mají možnost i do jednotlivých akcí. Co se týká toho XTB, jdeme na to. A už jsem to říkal. Chystal jsem si prostředky na nákup nemovitosti, měl jsem stavní spoření, jsem zrušil, dal jsem to na spořící účet, protože to byly prostředky, které budou za rok potřeba, za dva, takže ne nikam rizikově. No, byl jsem připravený něco nakoupit, začal jsem si zjišťovat informace, začal jsem si hledat nějaké nemovitosti a bohužel tedy nic. Jo, hledal jsem, napsal jsem těm jednotlivým investorům, no, v tomto případě makléřům, jo, kteří to budou. Potřeboval bych slevu takovou. Napsali, můžeme jít jenom na takovouto, nejste první, který po nás chce slevu o třetinu, aby to vycházelo rentabilně, ale nechce. Majitel nechce, takže to nesedí, takže jsem si řekl, i když mě to nevychází, když půjdou úrokové sazby o 3% níž, plus ještě já tam dávám vždycky navíc nějaký margin of safety jeden měsíc, kdyby náhodou teda vypadl nájemník, byla by to teda investiční nemovitost, ne pro mě, tak jsem si říkal, prostě to furt nevychází, jsou se tam mínusu i při těchto optimálních, jo, ukazatelích nebo informacích mínusu třeba 5%, musím doplácet 1000 nebo 2000 a nechci to doplácet třeba 3 roky, až se zvednou nájmy. Takže jsem říkal, půjdu zase do akcí a říkal jsem si, půjdu teďka, abych si to, stejně chci jít v budoucnu prostřednictvím hlavně ETF, protože už se o to nechci starat, i když mám čas ještě, tak se můžu dívat na ty jednotlivé společnosti, ale až nebudu mít čas, tak buď je budu odprodávat, nebo si nějaké ty úplně nejkvalitnější nechám a půjdu jenom ETFkem a tam chci jenom ETFko jedno MSCI World a víc neřešit a je tam klid. Takže ty jsi chtěl koupit nemovitost, pak řekl, koupím akcie a ty máš teda vlastně, když to řeknu, pokud nakombinuješ XTBčko a FIO, tak záměr je takový, že vlastně ve FIU nemusíš danit, nebo daníš 15% český dividendy a v XTBčku právě 35%, že jo, takže tím pádem ty vlastně český společnosti si můžeš nakoupit přes FIO brokera a i přes XTBčko pojedeš index, jo? Tak tohle tam bylo, to bylo to danění, kvůli tomu jsem tam nešel.
na to XTB. Ne kvůli poplatku, ale kvůli danění. Jasně. Ano, protože XTB, teda, XTB daní asi víc, těch 35, jo, nebo 30, jo. České právě, ale FIO 15 a nemusíš se o ní starat. Co se týká českých společností, jo. Do daňového přiznání nikam nic nedáváš, jenom při prodeji. Jo, daní jo, jo. Vlastně nemusíš. Oni XTB v té době vlastně, předpokládám, pokud to bylo 2 roky zpátky, tak oni tam měli 35% z jakýchkoliv dividend, myslím, že i českých, i zahraničních, a dneska už mají třeba V8 Benko, takže pokud podepíšu formulář V8 Ben, tak daním 15% z amerických společností, ale z českých furt 35%, takže někdo právě, nebo dost často mi lidi píší, hele super, díky za XTBčko, a doplňujem si ho právě FIEM, pakliže mají větší portfolio, nebo nějakou ne úplně jako minoritní část v českých společnostech a chtějí právě ty dividendy a spočítej si, že pro ně výhodný jako mít tu daň, že to je taková částka, že se jim vyplatí, jako tak si jdou a většinou teda kombinují s FIO brokerem, no. Takže ty máš Portu, XTB a FIO. A ještě to eToro. To mám furt, to je úplně to první. A tam si taky jako držíš že... portfolio, nebo to ano, přesouváš? Furt máš, to mám. Takže prostě diverzifikuješ brokery? Ano. U ostatních brokerů to snad půjde, u XTB by to snad mělo být, taky má českou podporu, takže super, když je to polská společnost, jestli říkám správně. U FIA by to snad mělo jít taky, u Portu tam to nechám, ale u eToro jsem se jí ptal, jakože na podporu. Normálně klasicky je, může zruším brokera a chci to převést, nebo broker zkrachuje, chci to převést, tak bohužel tam to nejde. Tam i když máš to sice pořád na svém účtu, tak mě prostě napsali, musíte si to prodat a koupit jinde. Jo, přehrát prostředky na jiného brokera koupit jinde. Že to nedělají prostě, no. Takže tak. No, to je dobrý, třeba jsou rád, že tady tyto téma otvíráš, protože někde třeba převádí, ale převádí za poplatek třeba, nevím, 10 euro, což ještě, dejme tomu, jako zanedbatelná částka, a někde nepřevádí a někde třeba převádí, ale musíš mít koupený jako ETF a ne CFDčko, že často si lidi koupí CFDčko a chcou to převést, no. Což samozřejmě nesmysl, takže to je dobrý třeba, jak říkáš, že jsi udělal fakt jako třeba 3/4 roku nějaký research, že se prvně naučil a pak teprve do toho šel, protože často si lidi založí něco, pak zjistí, že to je a po půl roku to překopávají úplně jinam a teď dochází právě na tady tyto věci. Na druhou stranu na tom se podle mě úplně nejlíp naučíš a pochopíš ty principy, jak to funguje, proč to tak funguje, a pak se zase vlastně dostaneš do toho, že CFDčka se daní a neplatí na ně časový test, a když je to stejný S&P index, ale CFDčko, tak se to daní i po 10 letech na rozdíl od přímo držené akcie. Plánuješ si nechat teda Portu jako na takovou tu pravidelku na indexový investování, XTB na zahraniční akcie a indexy a FIO na české akcie, je to tak? Určitě. Tohle je to tvoje tak, klasické portfolio. Takhle to bude, určitě uvidím. Mm-hmm. Buď to budu převádět z toho eToro, anebo ne, tam zatím je to jo, ještě daleko, jo, jako, ale uvidíme. No. Možná to tam nechám taky a uvidím, protože je sice pravda, že je to společnost na Kypru, to je pravda, to se musí říct, ale teďka měli i v Praze, jestli říkám správně, na začátku roku nějakou prostě prezentaci, a mají, jsou to i sponzoři Slavie, mají vlastně na dresech, už jsem to viděl, Slavie má pod dresem eToro, tak jako už to vypadá, že jako asi něco jako, že je to jako nějaká normální společnost, že na Kypru, no. Jako první to vypadalo, že jako je to jako takové jako na vodě, jo, víme, co se tam stalo na Kypru, jo, ale takže už to vypadá trošku více. A chtěli jít i na burzu, nakonec tam nešli, asi logicky zvyšilo se sazby, tak chtěli víc dostat z toho peněz z toho systému. Že to měla být veřejně obchodovaná společnost, měla, jo? Měla, no, ale nakonec to tedy nešlo. Jo, z jakých důvodů? Já si myslím, že jak se začaly zvyšovat ty sazby, tak prostě vlastně všichni šli, co se týká startupů, jo, na burzu, když byly sazby nízko, aby si mohli nabrat právě levné peníze a lidi investovali, tak teďka lidi moc neinvestují, no vyčkávají, takže asi by nedostali tolik peněz, kolik by chtěli. Takže to možná posunu to na to, až se zase nacenění společnosti dostane do nesmyslů zase. No. Možná smyslu, možná nesmyslu, možná je to dnešní cena, prostě, která by měla být. Ty teda investuješ do... Začal jsi investovat. Jaký YouTube kanály sleduješ, třeba mě zajímá, v Česku? Dneska. V Česku. A nebo i zahraniční? Zahraničních sleduji, ale na zahraniční si se vzpomenu na Dividendology, se mně zdá. Potom je tam Z-Investor, nějak tak se mně zdá, ale z českých samozřejmě investiční web, XTB, jasné, tam jsou ty denní právě informace pana Brichty a plus ty vlastně české teďka nově dělají, co se týká českého trhu, dělají to v nedělu,
zapomněl jsem na jméno toho pána, pan Vranka dělá, takže to je výborné. A potom sleduji vlastně, samozřejmě tebe, to je jasné, jasné, výborné, máš ty skvělé hosty, jo, a plnou informací. A potom další, no, co si nespomínám, byla i slečna ze Slovenska, byl za Prikáve, a teď už dlouho nic neudělala, takže nevím. Byl další ze Slovenska, Jakub Dekýš, ten taky dlouho, on měl hodně rizikových, takže otázka, jestli teď není moc mínusu, tak vlastně nevysílá, no, nevím. Ale taky skvělý a další, no. Jakub, Ondru Koběrského vlastně sleduju a další, no, Kapitalistu a vlastně všechny. Já jsem vlastně udělal jedno video na to, tyhle dělají tenhle, jo, tyhle informace, tak se na ně rozhodně podívejte, protože, jo, já dávám něco, řeknete si, že říkám blbosti, tak se podívejte někde jinde, jo, jak to říká náš profesor na vysoké škole, nevěřte mě, jo, nevěřte mě, všechny informace si prostě ověřujte z více zdrojů. Do your own research. Dělejte si vlastní ty, to je super mimochodem, no, to jako, taky nevěřte týpkům z YouTube, prostě udělejte si ten domácí úkol sami. A to se třeba, co se týče akciového portfolia, jak to dneska vidíš, třeba stock picking versus indexový investování? Vybírat konkrétní akcie, kupovat si konkrétní společnosti, nebo radši koupit index? Jak třeba ty říkáš, jeden MSCI World na všechno. A pro dnešní dobu, nebo pro nějakého jednotlivce? Nějakou, přímo, anebo... klidně obojí, nějakou dlouhodobě, jak bys to měl dělat třeba, nebo jak si myslíš, že je to správný dělat, nebo jak to děláš, a krátkodobě třeba, že vzhledem k aktuální situaci, z jakých důvodů tu strategii třeba měnit, v jakým poměru a proč. Tak pro dnešní dobu, pro mě, já budu teďka pořád vybírat, pravidelně nakupovat jednou za měsíc jednotlivé akcie. Posílám samozřejmě na to ETF, na to portu tisícovku, tam jasně, je to jasné, jasně. Takže tam jedu. Pro toho, kdo by teďka začínal, tak bych rozhodně šel cestou ETFka, protože nevíme, co se stane. A co se týká diverzifikace, radši bych šel právě přes to ETFko celosvětové. I když je tam stále Amerika přes 60%, tak bych šel i do více zemí, nejenom do Ameriky. Jak se říká, minulé výnosy nejsou zárukou budoucích výnosů, takže je možné, že teď se dařilo Americe, v budoucnu se bude dařit třeba evropským společnostem a tak dále. Samozřejmě já tam nemám rozvíjející se trhy, můžete si tam přidat, je celosvětový i s rozvíjejícími se trhy, to je vlastně FTSE World od Vanguardu, od pana Bogla. tak ten je vlastně s rozvíjejícími se trhy. Takže v současné době já jedu cestou jednotlivých společností, provedu si výpočet vnitřní hodnoty, i když mi to vychází nadhodnocené, tak vyhledám tu společnost, kterou jsem buď nenakoupil v minulosti, nějaké blízké, anebo najdu společnost, která je nejblíže té mé vypočítané vnitřní hodnotě. Tak, výpočet vnitřní hodnoty. Vlastně na to je dneska víc názorů. Názor vnitřní hodnota vůbec neexistuje, nic to není. Nebo názor, kupujte jenom akcie, proč mají vnitřní hodnotu na rozdíl od zlata a bitcoinu, nebo názor, v podstatě na to se různě liší ty názory. Co je pro tebe vnitřní hodnota a jak ji počítáš? No, pro mě vnitřní hodnota hlavně to, co společnost vyrábí, případně co má jako své, jak to nazvat, nějaký svůj mout se říká, no, nějaký svůj nejlepší produkt, ale samozřejmě nemusí to být produkt pouze hardware, tedy nějaká jednotka, Coca-Cola, ale může to být samozřejmě i software, takže nějaká myšlenka, nějaká platforma a tak dále. Takže hledám to, co já sám využívám. Takže když vidím společnost, kterou, nebo tedy produkt, který využívám, takže piju Coca-Colu, piju Pepsi a tak dále, vím, že to pije i více lidí, takže jak říkají Warren Buffett, měli bychom jít potom, čemu rozumíme, co jako vidíme, že teda lidé kolem nás používají, takže to je první bod pro mě vnitřní hodnoty. A potom jsou bohužel teda společnosti, které mají nějaký produkt, ale mají i nejenom myšlenku, ale mají teda ten software spíše, to nevidíme a je to nějaká platforma, to má třeba Apple, no, má sice výrobky, ale víme, že je lepší než něco kvůli tomu, že to prostě dělají jinak. Jak říkal ve filmu Steve Jobs, že nebudeme to dělat jinak, teda nebudeme to dělat líp, ale musíme to dělat jinak. Jo, takže jsou některé společnosti, které to dělají jinak a to je právě ta správná cesta, jako Tesla, taky dělá jinak ty auta,
z méně součástek než teďka dosavadní auta, furt tam je takový ten místo klíčku, tam je pořád tlačítko vlastně na nastartování, ono tam už teďka u některých automobilů nemusí být, to nastartuje vlastně samo tam, nemusíte ani na to klikat, takže tyhle společnosti hledám, no, takže můj nejoblíbenější společnost je Microsoft, tam využívám vlastně skoro všechno, kromě počítačů, no, ty využívám samozřejmě o něco levnější, a tam využívám vlastně všechno. 365, Word, Office, herní konzole a potom samozřejmě operační systém. Takže to je moje nejoblíbenější společnost a tam si myslím, že je to jasné. Využívám vlastně 90%, no, možná nevím dát tolik, 80%, že kdo má operační systém svůj jediný, a to je Apple. Android teda na mobilu, jasně, Alphabet. Takže takhle to dělám, hledám první takhle, co znám, co vím, že lidé využívají, a potom si zkusím vypočítat tu vnitřní hodnotu podle informací, co jsem si nastudoval, podle různých metrik. Máme různé možnosti, jak to počítat, ještě jsem si právě přidával i nové možnosti, abych toho více zprůměroval tu cenu, některá vyjde samozřejmě hůř ta vnitřní hodnota, některá líp, tak je výborné, jestli to zprůměrujeme, plus vždycky tam přidat samozřejmě nějaký bezpečnostní polštář, margin of safety, aspoň 10% minimálně, u nějakých rizikovějších, růstových, samozřejmě víc, třeba 20%. Ta vnitřní hodnota, co jsou teda pro tebe hlavní parametry, které sleduješ? Ty jdeš přímo do účetních uzávěrek, nebo... Jak je, tak, no, vysvětli mi to mě lajkovi, který nezná vůbec akcie, vysvětli mi, jak bych měl vlastně vypočítat vnitřní hodnotu nějaký, řeknu si, dobrý, Microsoft, super, produkty mi sedí, firma se mi líbí, známý, takže jak vypočítat vnitřní hodnotu? Tak, takže jdeme do těch účetních informací, jak říkáš, do balance sheetu, cash flow a tak dále, aktiva, pasiva, se podíváme, jak to vypadá. Snažím se hledat společnosti, hlavně v této době, kdy jsou úrokové sazby hodně vysoko. To je samozřejmě něco navíc, co dávám, protože když byly nízko, tak to zase takovou roli nehrálo, byly to velké společnosti. Tak se dívám, jaké mají zadlužení teďka, jakože ještě nad rámec tomu výpočtu vnitřní hodnoty, pokud je to zadlužení menší, než je hodnota aktiv, tak je to výborné, jsme vlastně pod 100% a tam se začnu dívat, že teda super, je to v pořádku. Samozřejmě společnosti jako Coca-Cola a další mají víc, třeba 200-250%, a tam prostě víte, že je to prostě tak skvělá společnost, že prostě neskrachují, že to prostě zvládnou ufinancovat. Co se týká těch teda informací, tak se samozřejmě díváme na příjmy, rostoucí příjmy, minimálně rostoucí trend, může tam být samozřejmě nějaký kvartál, kdy nám to klesá, ten trend by měl být rostoucí. Potom se samozřejmě díváme na zisky, nebo dívám se na zisky taky úplně stejně, rostoucí, stejně jako EBITDA, a potom se dívám na aktiva, pasiva, kolik mají v cashi, zda mají ještě nějakou cash, co se týká v rámci výpočtu své tedy tržní kapitalizace, kterou víme, aby věděli, že ano, tahle společnost je sice malá, ale má třeba ještě 1 miliardu v cashi, takže ještě třeba ten dluh vydrží třeba ještě rok bez toho, aniž by, jo, něco vydělala, že to zvládne. To je taky důležité se podívat hlavně u těch růstových společností, které třeba ještě nemají příjmy, kolik mají cashy na balance sheetu, jak dlouho ještě vlastně vydrží bez toho, aniž by ten zisk měli. A potom už provádím výpočet vnitřní hodnoty, ještě hodnota cash flow, samozřejmě taky důležitá hodnota cash flow. Přitom, když se dívám na dividendu, tak bych se měl dívat na zisk na akci, což je tedy ze zisku, a měl bych se podívat, jaký je výplatní poměr. To je hlavně, co se týká dividendových společností, tam je nejlépe samozřejmě ten výplatní poměr co nejnižší, aby tam byla ta informace, že dokáží tu dividendu vyplácet i do budoucna, případně ji zvyšovat. A potom teda už ten samotný výpočet vnitřní hodnoty. Takže musíme si zjistit ten zisk, to už jsme si zjistili. Teď nějakou predikci budoucích zisků ty beru od sebe, jak to bylo v minulosti, dívám se na investiční stránky, jako je Seeking Alpha, Yahoo Finance a tak dále, co tam právě dávají analytici, nějaké průměry, a já samozřejmě ještě přidávám k tomu to, že vždycky ubírám. Oni dají 10%, že tam bude, a já radši říkám, no, asi bude 10, ale dám radši 8, a ještě teda na závěr toho výpočtu ještě radši přidám dalších 10 margin of safety, takže já se snažím vždycky na tu stranu co nejvíc pesimistickou. A takhle se to provádí výpočet. Díváme se na ty predikce do budoucnosti, takže jak se říká, tam se díváme fakt, nevíme, do křišťálové koule se díváme. Jasně, jasně. Ty když si spočítáš nějakou společnost, řekneš, ale super, Microsoft je teda dobrý, ale teďka ti ta vnitřní hodnota teda jako nevíde.
Dáváš si to jako, že dám si to prostě na svůj list na akcie, který mám sledovat a až cena napadne na určitou hodnotu, tak to koupím, nebo řekneš, hele, stejně to koupím, je mi to sympaticky? Oboje dvoje. Samozřejmě čekám, že to tam spadne, ale jak jsem říkal, když nakupuji každý měsíc, tak bohužel někdy to tam prostě nespadne. A já vím, že tahle společnost je prostě fakt jako dobrá, nevychází mi to o Microsoftu, ten má tu cenu větší, takže když tam nevychází o $10, tak to nakoupím u nějakých nižších cen, když to nevychází o dolar, takže je to třeba jenom o 5%, jakože podle mě teda nadhodnoceno, plus si tam vždycky říkám, přidávám si tam ty pesimistické věci opravdu navíc, oni asi porostou víc, jo, než 10%, asi 15%, je to možné, že porostou tak, jak rostly zatím. Jo, takže jdu do toho stejně, protože chci investovat každý měsíc prostě pravidelně. Ale mám připravenou i cash, tu jsem teďka z velké části i už zainvestoval, měl jsem připravenou právě cash, když byly trhy fakt vysoko, tak jsem si právě nechával, nenakupoval jsem moc, nebo nakupoval jsem míň, něco jsem ještě dostal z podnikání jsem měl, takže jsem si to nechal, teď jsem dost velkou část nakoupil a zrovna to spadlo. Já vždycky nakoupil a spadne to vždycky. A spadlo to dost. Takže ti nevycházeli ukazatele, držel si cash, ještě ti nevycházeli teďka hůř, ale nakoupil jsi to? Ano, stejně jsem to nakoupil. A pak se ukázalo, že... A teďka to stejně zase spadlo a samozřejmě jsou teďka ty informace takové, hlavně co se týká těch zvyšování úrokových sazeb. No, ale ano, nakoupil jsem to. Ono to je vlastně přesně tady ty, co se dělou ty bear market rally, jak se říká, jo? A samozřejmě ještě nevím. My vlastně, když to řeknu, pokud se podívám na MSCI World nebo S&P Index, tak on vlastně padal a pak jsme prorazili tu zásadní rezistenci, že jo, tím pádem ten trh nás zase nachytal, jeli jsme vesele na vrchu a teďka jsme se vlastně vrátili otestovat tu spodní, tu rezistenci. Respektive dneska už support by se řeklo, uvidíme, jestli se to odrazí na vrch nebo dolů, ale že přesně nás to vlastně láká, s těma emocemi asi to hraje tak, že vlastně mě nás donutí udělat nejvíc nákupů v momentě, kdy ty trhy jsou na vrchu a pak to třeba pošlou, že vlastně ten nejhorší nepřítel nás je právě to FOMO třeba, kdy mám likviditu a říkám si, že nejde už to na vrch a pak to sletí. Samozřejmě jsem zvědavý, jak to půjde dál, ale strašně těžko se tady toto právě časuje, jo? Proto se ptám na tu vnitřní hodnotu, nebo jak moc si člověk dodržuje ten svůj rámec, protože při dnešních price earning, když trh poletí na vrch, tak vlastně nám tady ty výpočty vnitřní hodnoty podle nastavených pravidel v dnešní době už nám vlastně do budoucna, v dalším třeba desetiletým bull marketu, nebudou vycházet nikdy. Čím si jako říkáš, že je tady to, že proč jsou všechny společnosti, dejme tomu, dneska se teda začínáme už zás bát, že to půjde dolů, takže nám to přijde takový trošku možná férový to nacenění, když někomu možná přestřelený. Proč si myslíš, že pak, až to bude třeba zase pozitivní sentiment, sníží se sazby, budou se zlít zase do trhu ty peníze, pak už vlastně ty ukazatele nebudou vycházet, ty price earning a podobně, a najednou do toho všichni zase půjdou. Proč ta cena je jako, že pak už to zase nedává smysl a furt to letí navrch? No, to je těžké na to odpovědět, no, takovou tu otázku, proč to letí prostě navrch a ta vnitřní hodnota je prostě úplně někde jinde, než by měla být. No, tak teď se hlavně dostalo hodně lidí k investování, hlavně co se týká nejenom samozřejmě České republice, ale taky účest to zvedlo, ale po celém světě, jak byl ten covid, tak lidi prostě byli doma, jak se začali zakládat ty Robin Hoody a tak dále. Takže čím víc lidí, tím víc samozřejmě peněz můžou dát do trhu, proto když opravdu nám to začne všechno klesat a dostanou se ty peníze do oběhu, tak samozřejmě se bude nakupovat. To je jasné, nakupuje se i teď, možná se nakoupil špatně, moje úvaha je taková, že trh se dívá dopředu a myslím si, že na ty minima, kde už jsme byli z podzimu 2022, se asi nedostaneme. To bylo nějakých vlastně minus 20%, jestli říkám správně, z toho maxima. Takže jsem si říkal, jo, ano, může to jít ještě níž, já nějakou cash tam už chci dát, protože opravdu, jo, nevychytám nikdy dno, to je mi jasné, ale myslím si, že od té druhé poloviny letošního roku už by možná ty trhy mohly fakt jako, možná tam bude zase nějaká bear market rally, možná, ale už by fakt mohly jakože jít do zelena, protože trhy se právě dívají třeba 6 rok dopředu, proto i možná jsme to viděli, že už tedy si říkali, už víš, nepůjdeme se sazbama. Fed teda řekl bacha, nejde to tak jasné, asi půjdeme, tak proto jsme zase klesli, jakože to zase trošičku níž, no. Takhle jsem to viděl, no. Teďka jak to máš s likviditou? Bojíš se pádu, nebo si myslíš, že už půjdeme navrch? Já si myslím, že půjdeme do strany, možná půjdeme třeba zase třeba na tu hranici těch minus ještě 15, myslím si, že maximálně na tu hranici minus 20%, i když Michael Bay říká, že všecko jde pryč, takže je to jasné, že to půjde do toho. Proto jsem to zainvestoval,
mám, říká jsem, mám tu cash vlastně ze spořícího účtu, mm-hmm. ještě jsem ji tam nedal. Ještě jsem ji tam nedal, čekám na první březen nebo na začátku března dám tam půlku, mm-hmm. další dám asi za měsíc nebo za dva, další budou to větší částky, protože to bylo na nemovitost. A říkal jsem si, když to je tak leslo trošičku, tak si ještě část z toho nechám a dám si do té cache na vyčkávání. Uh-huh. Takže když jsem, a veškerou jsem nedal, že tam mám třeba na 2-3 nákupy, tam ještě mám, kdyby náhodou uh-huh. se něco, samozřejmě všechno jsem nedal. Ale spadlo to vlastně, spadly mi všechny 3, co jsem nakoupil, já jsem nakoupil 4 a jediná se drží uh-huh. na nule. Nebo plusu mírné. Jo. Je pravda, že to třeba, aspoň třeba co se týče mého portfolia, tak ten stock picking jsou jako výrazný jako rozdíly v tom, že některá společnost fakt reálně jako za poslední třeba 3 měsíce vydělala, nevím, 40% na akcii, jsem třeba 40% na akcii v zisku a jiná společnost, nevím, Google nebo já nevím, co tam teďka, tak prostě fakt jsou jako výrazně se propadly. Že myslím si, že třeba čím níž ten trh jde, tím víc dává právě smysl porovnávat si ty price earning ukazatele a podobně. Já si myslím, že jo, teď jsem zrovna, jak říkal, že něco spadlo, tak spadly dvě herní společnosti a říkal jsem si, to je zajímavé, že dívám se na ty články, dívám se i na FIO, začali tam dávat zpravodajství, co se týká akcí. Když jsem si to porovnal, ty dvě společnosti, tak oni mají ty hodnoty z roku 2020, uh-huh. z covidu, herní uh-huh. společnost. Jsem si říkal, podívám se na to a vypočítám, nevyšlo mi to. Samozřejmě to nevyšlo, takže do toho nepůjdu. Kdyby si přidával ještě další, kdyby problém, to by musel být opravdu ta cena zajímavá. Ale jsou některé společnosti, které říkají Alphabet, hlavně tedy díky Microsoftu samozřejmě, aby klesal kvůli uh-huh. AI, jo. Uh-huh. Hlavně tedy. Uh-huh. To je, co se týče akciového portfolia. Takže a ještě dneska aktuálně, teda ten poměr, jestli máš 50% v indexech, 50% stock picking, nebo jsi říkal, jestli to dáme dlouhodobě nebo krátkodobě. Jsi dneska teda víc stock picker než indexovej. A pochopil jsem dobře, že čím dál, až půjdeme zase do bull marketu, tak budeš spíš indexovej, nebo jak to máš teda? Mám to spíš s věkem. Uh-huh. Až opravdu nebudu mít čas, teď jsme prostě mladí, máme ještě relativně mladí, tak máme dost času, aby jsme třeba ty informace sledovali, příjmy, zisky, ty informace, články, co se děje, co se neděje, Intel katne dividendu, tam se něco stane a tak dále a tak dále. Tak ještě to vydržím, ale je možné, že třeba za rok, za dva prostě udělám to, že opravdu ty nejlepší společnosti si tam nechám, které si myslím, že jsou fakt výborné. Některé třeba dividendové kvalitní si taky nechám, něco třeba prodám. Uh-huh. A už bych šel jenom cestou ETFka, abych se nemusel o nic starat a měl jsem klid. Ale teďka, co se týká portfolia, kdyby to bylo k dnešku, tak co se týká jenom akciové složky, tak to si ještě pamatuju z toho grafu, to teprve budu ukazovat ve videu. Dělám vždycky cashflow, ukazuju každý měsíc, z čeho to jde. 97 jsou jednotlivé akcie, jenom 3% uh-huh. jsou ETFka, ale teď jak tam budou lít přes březen, přes duben nebo přes květen ty peníze do toho XTB na to ETFko, nebo do toho jednoho vlastně ETFka, tak by se to mělo dostat skoro na 50%, 60-40. Uh-huh. Když investuješ třeba u toho XTB, máš tam založený český účet, když kupuješ třeba v dolarech MSCI World, nebo máš založený dolarový účet a prvně to přeženeš přes dolary, tak aby kdykoliv vyvazuješ tam zpátky nebo děláš rebalancing portfolia, abys nemusel pokaždý platit ten měnový spread. Mám tam oba. Mám tam oba a díky investoce jsem vlastně začal nakupovat přes Cirrus. Aha. Přes Cirrus FX vlastně, přes odkaz, jo, takže uh-huh. tam ten poplatek opravdu minimální v porovnání. Takže když já třeba nakupuju, nebo jsem nakupoval na FIO, podíval jsem se na ty kurzy, vždycky jsem tam nahrál český, převedl, uh-huh. abych si nemusel uh-huh. nic starat, dolarové, tak vlastně mi to vyšlo při těchto částkách, co tam teďka nahrávám, že ten poplatek, co tam platím, ten je vlastně 8 dolarů na americké, uh-huh. u FIA, uh-huh. když to nakupujete, tak vlastně mi to zaplatí ten vlastně ten spread, nebo ten kurz. Super, že vlastně ušetřím aspoň poplatek. To jsou rád, že to, co děláme, dává smysl. Já jenom upozorním, je to společnost Cirrus FX. Ano. Jo, oni jsou, vlastně to je matka je Cirrus, ale je to společnost Cirrus FX. A na to, aby lidi měli ten, abyste vy třeba měli ten poplatek tak nízký, tak je potřeba zadat náš affiliate link. Jo, vlastně odkaz, jako my máme vyloženě spolupráci, ty to víš vlastně, že jo, ale lidem teda, my máme odkaz na to, když to založíte přes ten odkaz, tak dostanete právě ten náma nasmluvaný a je to, oni to prodávají, myslím, že euro a dolary nakoupíte za 0,08 na kurzu víc, dneska to je zhruba 0,35% vlastně směna na spreadu. Takže ty to ženeš přesně podle toho investokáckého, přes Cirrus si kupte dolary na účet a dolary si pošlete na XTB, kde máte dolarový účet a za to si nakupujete ten index, jo? Super.
Super, tak to jsem rád, že to dává, že se to dostává k lidem tady ta informace a že teda jsem rád, že tě to teda tak tohle, no. To mě potěšilo. Super, protože říkám, nezaplatím nebo ušetřím na tom poplatku prodejním. Vlastně jsem na nule. Mě totiž teďka někdo psal pod ten komentář, že vlastně si dává smysl, když třeba u XTB, že mám český účet a koupím za český americkou akci, že vlastně to jenom u nich to je 0,5% za nákup a 0,5% za prodej. A kdyby jsem to hnal přes tady tu cestu naší složitou, takže vlastně to ušetří jenom, nebo složitou, složitější, takže ušetří jenom rozdíl mezi 0,5% a 0,35, že to není tolik, jo, tak právě říkám, hele, to jsou dvě věci, jsou jedna věc, že pokud si jenom koupím, celý život držím a pak prodám, tak je to pravda a řešte si to tak, jak potřebujete, že důležitý je znát ten způsob toho výpočtu a pak se sám vlastně na základě toho rozhodnout, ale pak je druhá věc, kdykoliv jako rebalancuji portfolio, se bojím, že přijde nějaký cokoliv chci jako na chvíli vytáhnout a vrátit zpátky, tak abych opakovaně furt neplatil ty poplatky, to je vlastně toho smysl, ten smysl toho, proč třeba já to dělám tak, že to ženu přes ten Cirrus, i když chápu, že nikdo nechce prostě si založit tam něco a prohánět to přes to. Na druhou stranu, jako čím víc peněz tam člověk má, tak pak už jenom třeba aj to 1% z milionu na to bych provedl jednu transakci, jo, 0,5% tam, 0,5% zpátky, tak už prostě je třeba 10 tisíc a já si dokážu představit, nebo za 10 tisíc si v ten měsíc jako dokážu představit lepší věci, což bych dělal, než platit někde na nákladech. Ale ono to je totiž vlastně, když člověk začíná, tak to portfolio je malý, že jo? A třeba nedává smysl nějaký principy nebo procesy nastavit nějak do detailu, že to může přijít jako, že se ten čas investovaný do těch nastavení těch principů tolik nevyplatí. Na druhou stranu, když člověk už má 8 let ty principy stejně a už to má daleko větší částku, tak už se třeba nechce do toho znovu si nastudovat, jak to dneska funguje a nastavit ty principy tak, abych vlastně ušetřil. No. Takže tak. Takže dobrý. Takže držíš aj český, aj teda dolary vlastně na XTBčku přímo. Super. To je třeba akciový portfolio. Co si myslíš třeba o dluhopisovém portfoliu? O dluhopisech. No, co se týká dluhopisu, no, vím, jaké jsou možnosti. Samozřejmě ten, kdo si vzal v České republice na začátku roku 2021, říkám správně, protiinflační, nejsou si jistý, když paní Šilerová nám krásně radila a já jsem samozřejmě poslechl, ale znám kamarády, co si píšu přes sociální sítě, kteří poslechli a mají krásné zhodnocení, že jo, na tom a dost tam dali. I vlastně Ondra Koběrský, jestli říkám správně, taky se mi zdá nakoupil. Ondra kupoval. No, takže tam je samozřejmě výborné. Teď stále jsou tam zajímavé částky, mi se zdá, že u českých je to 4-5%, možná 5%. Nejsem si týkaj jistý, takže stále... O čem se bavíme? O státních dluhopisech? O státních dluhopisech, teď se bavím o státních dluhopisech. Co se týká korporátních dluhopisů, no tam je to složité opravdu. Znám různé firmy, které na mě prostě skáčí přes sociální sítě. No nebudeme jmenovat, ale možná víme. Klidně jmenuji. Aha, asi. Tak jako já ho neznám, ale jestli dělá sauny, nebo něco sauny, nebo sauny, tak nějak, tam furt vidím a nevím. Dneska už dávají, myslím, 12% ročně. No a já nevím, jestli dělají fakt sauny, tak já nevím, jestli fakt jako je tolik lidí, co jako chce jako saunu doma a jestli to zvládnou, jestli to není oni, právě oni něco. Oni provozují. Jejich koncept, myslím, že provozujeme sauny v obchodních centrech. Aha. Že oni prostě si v obchodním centru pronajmou prostory, vybudou tam aha, saunu a lidi se tam jezdí saunovat. No. Takže nevím, dobře, může být, ale co se týká těch korporátních, tak by to bylo hrozně složité. Takže bych šel cestou, kdybych fakt chtěl jít do korporátní, tak bych šel přes nějaký fond, který tam zprávě dělají Amundi a dělají právě takovéto fondy celé, kde mají korporátní dluhopisy. To zhodnocení může být dobré, ale radši bych si teda... Ale mají tam riskaře, který posoudí, jestli... Ne, že super, hele, já se saunuju, takže mi dává smysl do toho investovat, to 12% určitě udělají, ale že se prostě podívají do těch účetních uzávěrek a posoudí vlastně ty rizika, podívají se na celou tu strukturu financování toho projektu, z čeho berou peníze a tak. Takže přes týká, fond tak, nějaký takže bych, korporátní. Ano, kdybych šel do korporátní, kdybych šel do státních, tak tam si myslím, samozřejmě je to lepší. Myslím si, že ty české mají teď nějakých 5%, jestli říkám, tak taky není špatné, 5%, co se týká amerických, tak tam si myslím, že teďka je to možná taky nějak tak blízko. Blízko těm 5. My jsme trošičku klesli, možná 4-8 to je na těch dvouletých, jestli říkám správně. Jak říká pan Brichta, ukazuje nám to, jo, na kanále XTB. Takže tam taky rozhodně dvouleté. Teď se vlastně dá spekulovat poměrně, pokud vlastně dneska jsou sazby vysoko, tak ty státní dluhopisy třeba nabízí poměrně zajímavý zhodnocení, ale vlastně spekulovat na tom, že
pakliže by potom sazby šly nějak výrazně níž a já mám třeba dluhopis naopak na dlouhou dobu, tak bych ho mohl, dejme tomu, státní dluhopis bych mohl dobře prodat, protože pokud úroky půjdou dolů a dluhopisoví investoři ty nově vydané dluhopisy budou mít nezajímavý zhodnocení, tak já vlastně bych ten svůj dluhopis s dlouhou durací, který má zajímavou výnosnost oproti tomu, co potom dostanou, by vlastně mohli výrazně narůst na ceně. Spekuluješ na tady toto, nebo? Přemýšlel jsem nad tím, díval jsem se ale opravdu jenom na ETF-ko a opravdu velice pěkně vyklesalo, to byly 20-leté dluhopisy americké, které pěkně vyklesaly a v jednu dobu jsem to právě říkal ve videu, že je opravdu zajímavé a až budu mít příští měsíc zase možnost investovat, když to tam zůstane, možná to zkusím. Možná to zkusím a hned v průběhu toho měsíce nám vlastně byly ty informace, co se týká sazeb toho, že už jsme asi na maximech, takže nám to začalo klesat. Takže nám to začalo klesat a proto zase to ETF-ko vyrostlo a říkal jsem, video, jestli jste to koupili, tak máte zhodnocení 15% za, to byl týden, 14 dní to bylo a můžete brodat a můžete jít. Na dluhopisy. To je to TLT? Ano. TLT 20-letý americký státní dluhopisy. Ano, to bylo. Jestli stál pod 90, možná 85 a teďka to možná trošku vykleslo, bylo to na 100, ale bylo to i víc. Takže 105, 110 to bylo, za 14 dní to fakt jako vyrostlo, říkám, no tak. A plánuješ teda je hrát, plánuješ je teďka vlastně, když to řeknu, ty jsi měl doteďka asi vlastně 100% akciový portfolio, teď je doba, kdy jsi začal prostě zvažovat nad tím, že dokoupíš dluhopisy, jo? Ano, protože jsem se začal o tom informovat. Radovana Vávru jsem viděl, ale to už jako delší doba a právě se ptal na jedné, jak se jmenuje ten pořad, nespomenu si, český, kde on měl rozhovor. Ve Vatě mýval rozhovory, ale potom měl ještě veřejné někde nějaká přednáška a bylo DVPT, nebo se to jmenuje. DVTV? Ano, tam byl a ptal se právě do publika těch mladých, když klesá cena, kam jde výnos a tak se ptal. Jo, jako, takže jo. Tam jsem to jakože zjistil, jakože jak to teda je s tím zhodnocím, jak je to možné, že teda... Víš, teda je to převrácené, ano, že jak si myslíš, že to má být... Jo, jasně, ano, no. Jak je to možné, tak právě proto jsem na začátku roku 2022 o tom začal přemýšlet, jsem to viděl, to fakt jako vyklesalo. Ale co se týká dluhopisů, zatím teda do nich neuvažujeme. A korporátním teda jako ideálně se vyhnout, případně pokud, tak jít přes nějaký fond, kde to prostě vybírá člověk, který snad ví, co dělá. Ano, protože nevím, jak... Dobře, vidím saunu a nevím, jestli mi je ta saunie dá informace o tom, jaké mají příjmy, jaké mají zadlužení, jaké mají zisky. Asi nedá. Když se podívám na akcie, tak tam to vidím. Tam se podívám do jejich výsledků, vidím, jak se to změnilo a tak dále, takže si to můžu to zhodnotit. A právě ti, jak říkáš, ti risk manažeři to dělají, napíší vám PDFko a víte. Takže dluhopisy. Co se týče drahých kovů, drahé kovy nemají vnitřní hodnotu, nedá se tam nic taky ukázat. Investuješ do drahých kovů? Investuji do drahých kovů a zase, možná náhoda, začal jsem v roce 2019 a začal jsem stříbrem. Začal jsem stříbrem přes Golden Gate a teď a nevím, kde byla ta cena a teď jsem tam třeba 50%, že jsem fakt na konci roku 2019, jak tady jsem studoval v Brně, tak vlastně oni měli tady pobočku kousek na hlavním nádraží. Vlastně mají tu, tady tam si můžete dojít, tady tam jsem si nakoupil první slitek, potom mince a velice pěkné zhodnocení, teď jsem si nakupoval nedávno zlatou minci, čtvrtinovou filharmoniku. Takže máma, já si myslím, že když se říká, že nemají vnitřní hodnotu tím, že teda nám nepřináší jakože žádné peníze, dividendu, nebo teda nemají žádné příjmy, tak já si myslím, že nějakou vnitřní hodnotu mají. Tak můžu si z toho něco udělat. Kdyby náhodou, tak můžu si z toho něco udělat, můžu si udělat prstýnek. Jasně, náramek, jasně. Hodinky z toho můžou být, používá se to do různých zařízení, do počítačů, trošičku zlata, stříbro se samozřejmě počítá, takže já si myslím, že nějakou mají. Ale není to to, co od toho očekáváš? Nekupuješ si to proto, abys to pak přetavil? Takže co očekáváš od drahých kovů vlastně? Od drahých kovů očekávám to, že kdyby náhodou nastala skoro apokalypsa, jak říká Juraj Karpiš, a vždycky říká, já doufám, i když to zlato v portfoliu mám, nebo možná i stříbro, teda komodity, že nenastane ten případ, že je budu muset využít. Takže já je mám opravdu proto, kdyby opravdu něco se stalo, tak dám si je prostě do batůšku, do kapse, dám to nějakému, jak říká Juraj Karpiš, dám to nějakému řidiči, jo? Dám mu minci, prosím tě, převez mě Henka do Švýcarska nebo někam jinam, jo? Někoho, abych prostě utekl.
Takže ono to, hlavně tento důvod. Ono to nemusí být ani úplně zombie apokalypsa, ale dejme tomu třeba to, co se stalo na Ukrajině, jo? Že když vlastně lidi utíkali a tak hřivnama jako jim tady asi nikdo moc nevezme. Jo? Nebo druhá věc, vlastně mi propulka nějaká měnová reforma, v Česku se zase znehodnotila měna, nebo by se řeklo dobrý, tak hele, doteďka jste spořili, je nám líto, podělte si to 50, tak vlastně on tom, ten slitek vlastně může uchovat hodnotu a v tom může někdo vidět tu potenciálně jako vnitřní hodnotu, že je to obrana proti jako pojištění proti tomu dnešnímu fiat systému, který prostě s těma penězma si prostě může dělat, co chce. Takže ty preferuješ vyloženě, kupuješ to teda, kupuješ to fyzicky čistě, nebo kupuješ aj třeba ETCčka jako papírový zlato, papírový stříbro? Mám obě. Aha, super. Mám obě, super. Ale s tím papírovým jsem začal vlastně nedávno, protože jsem si říkal, že půjdu hlavně fyzicky. Potom jsem si ale říkal, no tak kdybych náhodou neměl prostředky a opravdu ty komodity rostly, kde už se mně zdá, že opravdu je to hodně vyrosteno, jo, ta cena, takže bych je odprodal, že bych právě do akcí, které většinou jdou inverzně. Uh-huh. Takže proto mám papírové, co se týká vlastně toho zlata, které mám někde schované, zakopané, že jo, někde. Nebudem říkat na naší zahradě, budem říkat někde jinou úplně. Na sousedově zahradě. Třeba, tam to hlídá pes, v pořádku. Takže to většinou, nebo pravděpodobně nechci vlastně nikam dát. Předat další generaci, předat někomu, to ano. Ale s tím papírovým právě můžu něco dělat, můžu právě odprodat, když opravdu se mě bude zdát, že je to opravdu hodně vysoko a ty akcie hodně vyklesen a nebudu mít zrovna právě cash na to, abych nakoupil. Uh-huh. Takže proto taky. Takže taky kombinace, to tam může sloužit. Fyzicky si kupuju jako hedge, doufám, že ho nebudu potřebovat, ale je tady a papírový kupu prostě na spekuluju vlastně na jeho cenu. Hmm? Ano, mám takovou. Kdyby rostlo obě dvě, jak komodity, tak akcie, tak samozřejmě si nechám obě. Jasně. No, ale beru jasně. To takhle a zase naopak, až budou akcie se mě zdát fakt hodně vysoko a komodity půjdou proti tomu inverzně, tak bych zase třeba 2 měsíce nenakupoval akcie, ale dokoupil si právě ty papírové. Rebalancovat si portfolio těma dokupama, že nemusím ani odprodávat, to mi přijde jako úplně optimální strategie. No. A máš nějaký třeba poměr, že držíš akcie ku drahinkovům 50 na 50, nebo? To je moc, to je 80 fakt, na 20, jak to máš tady toto? Fakt si myslím, že opravdu je to opravdu jenom, opravdu, říkáš ten hedge, nemusí to jít proti té zombie apokalypse, ale opravdu ten hedge, kdybych náhodou fakt, jak říkáš, z té Ukrajiny nebo z Česka musel, kdyby nám ještě přitáhli ti Rusáci, tak kdybych musel někam utéct, tak opravdu bych mohl někomu to předat, tu minci, i když je to větší hodnota, než mě tam odveze, tak jsou rád, že mě tam odveze aspoň, že jo? Jak na černou přes hranice, jo, třeba, pokud budou zavřené. A co se týká toho, tak já si myslím, že opravdu tu vnitřní hodnotu jakože nemají, takže chci něco, co opravdu tu vnitřní hodnotu má, tedy dělá nějaký příjem, takže opravdu, co se týká toho, tak rozhodně maximálně 5-10% a to bych dal dohromady i s kryptoměnami, na kterými teďka začínám teda teprve uvažovat. Maximálně. Nad kryptoměnami začínám uvažovat. Řekni mi svoji cestu, proč nad nima vlastně uvažuješ, jak nad nima přemýšlíš, jakým způsobem plánuješ nakupovat a proč? No, první stejně jako Warren Buffett, Charlie Munger, teďka měli zase rozhovor, říkali, že to teda, nebudeme říkat to zprosté slovo, ano, tak taky jsem si říkal, že to ničemu není, dobře, když mám to zlato, tak si aspoň udělám ten šperk, když mám toto, neudělám nic, dobře, tak jsem začal o tom teda přemýšlet, říkal jsem si, dobře, tak teďka jsme měli zrovna prázdniny, jakože ve škole, tak něco jsem dělal do práce, že jo, ale když jsem měl chvilku času, tak jsem něco toto, tak jsem začal právě studovat, začal jsem si Bitcoinový kanál, našel jsem si, já nevím, 4 filmy bych řekl, že jsou nějaké dokumenty o Bitcoinu, jsem začal a potom tu knížku a ještě něco a to si teďka nespomenu. A ve škole já jenom upravím, ty vlastně učíš na škole, že jo? Tvoje profese teď, je... Ty zrovna, ale normálně jsou stavební projektant a učím vlastně odborné předměty na střední škole. Jenom aby to bylo, jakože ve škole jsme měli prázdniny, jakože, tak to jenom usazuju tam, kde to je, jakože do učíš. Do kontextu, správně, výborně. Díky. Ten poslední nevím, ta informace, ale... Co se týká těch filmů, zdá se mně, že i veřejně nějaký úplně volně ze Slovenska, nějaký 45-minutový na YouTube se mně zdá, ale možná už tam není. Tak tohle jsem si prostudoval a když jsem začal, jasně furt se říká, že nahradí to peníze, jasně je to decentralizované,
a tak dále a tak dále. Říkám, dobře, no, ale to, co na tom jako je, většinou asi to teda ty nedotáhnou tak daleko, jakože nenechají dotáhnout tak daleko, myslím, jako vlády a tak dále. Ale co mi na tom nejvíce nadchlo, byla směna. Byla směna, co se týká, byl tam právě jeden z těch filmů a tam byl prostě část toho filmu, kdy byly nějaké prostě lidé z Afriky nebo někam z nějaké rozvíjící se země a měli vlastně si převést peníze do jiné banky. Mm-hmm. Nějaká banka jim platila někam nebo dostali ty příjmy remitence do ruky, no, uh-huh. a museli zaplatit z toho 10 dolarů, co dostali, zaplatit, já nevím, 5 dolarů na poplatku. Uh-huh. Uh-huh. Když to, kdyby to dělali právě přes kryptoměny, tak tam ten poplatek je opravdu minimální. Uh-huh. Takže to mě asi nejvíc jakože nadchlo na tom, že opravdu, kdybych náhodou chtěl někomu něco zaplatit v Americe, tak musím, u mojí banky dostanu poplatek několik dolarů, u jejich banky dostanu poplatek několik dolarů, když posíláte vlastně na to XTB, kdybyste posílali do, oni mají za německou Deutsche Bank, nejsem si jistý, nevím, možná, nevím. XTB má polskou tak Polsko, PPO, taky to tam je. Nebo nějakou. Taky to tam je, protože mě přišly peníze, když jsem to dělal přes převod, tak mě přišlo 10 jsem dostal u mojí a chtěl jsem poslat 100 a ještě dalších mě zebrali, jakože mi došlo 100 dolarů, co jsem tam chtěl poslat, došlo mi prostě o hodně méně. Takže kdybych to dělal přes Bitcoiny, tak by mě mělo dojít, bo aspoň podle toho, co jsem zjistil, menší poplatek. Přesně. Takže hlavně kvůli tomu. Hele, tohle je právě problém, který třeba já jako taky vnímám. Každopádně třeba XTB ze své vlastně podstaty a toho, jak je ten subjekt regulovaný, tak úplně nemůžu říct, my přijímáme kryptoměny. Jo, to může být v rozporu se zákonem o AML, praní špinavých peněz a podobné věci. Proč jsem taky říkal, že ideálně je prostě nakoupit si Bitcoin, dostat se do toho ekosystému co nejlevněji přes Bitcoin a pak už si to přesouvat prostě na úrovni Bitcoinu, protože dejme tomu, aj pokud XTB má totiž banky i v Česku, má jich myslím 6 nebo 7, a takže pokud se netrefím do jejich banky, tak to posílám do té polské, kde platíme vlastně ty poplatky SHA, něco naše banka, něco vaše banka. Každopádně, i když mám dolarový účet v Česku a dolarový účet u XTB, tak vlastně platím, tady toto je třeba 200 korun, nebo podle výše té transakce, tak to neplatím XTBčko, ale platím to po cestě vlastně těm bankám. Moje banka si něco vezme, jejich banka si něco vezme. A my jsme vlastně hledali úplně to nejlepší řešení, jak to tam dostat, a ono se to rozliší u velké částky nebo u malé částky. A nakonec jsme aj řešili, že pokud mám v Česku dolarový účet, tak abych měl přes Cirrus FX, abych si to levně vlastně nakoupil bez poplatku, abych tam měl jenom to, co tam má ten Cirrus, a pak to poslal do XTBčka. Tak kdybych měl dolarový účet a i u stejné banky, jako má XTB, což je v Česku Unicredit, tak já si na Unicredit dolarový účet musím poslat, nebo do Unicreditu celkově si musím poslat minimálně 40 000 korun měsíčně, abych měl ten dolarový účet zdarma, což se klasicky dělá, takže si většinou dva kamoši přepinkávají jednu 40 000 tam a zpátky. Tím pádem splní podmínku a mají to zadarmo. Tak ale i když mám stejný účet zadarmo dolarovej jako XTBčko a pošlu si z toho Unicreditu do toho Unicreditu jim peníze, tak stejně platím 30 korun za transakci, jo? Což mi přijde úplně jako no, mindblowing, že to, když mi na té influence vysvětlovali, jestli ty věci ověřují, nebo kolikrát to jako děláme s vlastníma penězma, tak vždycky říkám jako proč platit za tady tyto věci, jo, když tohle, tak tam třeba mi jako Bitcoin dává smysl, že právě tady tyto, když posílám peníze do Ameriky, kupuju dolar dráž vlastně, že jo, tak mám nějaký měnový spread, ještě to posílám, dostanu bankovní poplatky mojí banky, jejich banky, ještě to trvá 5 dní a ještě může dojít dopis, prosím vás, vy tady posíláte 60 dolarů do Ameriky, můžete nám doložit, že nejste terorista a kde jste ty peníze vlastně vzal, takže v tomhle. A co třeba jako mimo tady tohle, že třeba ušetřím, jakože to je lepší prostředek směny. Díváš se i na tu tou druhou optikou, že vlastně nemůže přijít Česká republika prezident a říct tak, měnová reforma, hele, teďka si to dělte, že to je vlastně vytržený z toho systému. Je to třeba něco, co tě zajímá, nebo řekneš, hele, to mě vůbec, jako mě zajímá, že to můžu líp použít pro platby. Rozumě to zajímá a teď měla i na to velice pěkné video paní Šichtařová, tu taky sledují, uh-huh. To je ekonomka. A měla právě nějaké video právě o přijde měnová reforma, nepřijde měnová reforma v České republice, právě jako říkala. Rozhodně mě to zajímá, proto se snažím mít té cashy fakt jako málo. Uh-huh. To mě se by uh-huh. skoro 100% zainvestovaný. Něco samozřejmě mám, uh-huh. minimálně ten 6-měsíční opravdu, kdyby se náhodou něco stalo, jakože uh-huh. v domácnosti, tak samozřejmě připravený. Takže rozhodně, co se týká tohoto, je to skvělé. Ale první jsem chtěl jít cestou
komodity. Takže jakože zlata. A až teďka hlavně co se týká tady těmto poplatkům, jo, co se týká těmto poplatkům bank, jsem jakože zjistil, na co by to mohlo být jakože dobré, ten Bitcoin, nebo tady kryptoměny obecně, ale půjdu asi jenom do Bitcoinu, uvidím, budu se vzdělávat, uvidím, půjdu cestou stovky týdně, jak poradil Bitcoinový kanál, mě to přeje logické, fakt je to hodně volatilní, takže pošlu 400 jenom, stovku týdně, třeba ve středu nebo někdy, jo. A to mě zajímá ještě, přes kterou platformu půjdeš. Půjdeš přes tu nejjednodušší, budeš nějaký Revolut, eToro, nebo chceš ty Bitcoiny vlastnit na své privé. Jak nad tím přemýšlíš? Vlastně co o tom už máš zjištěný? A jakou cestou půjdeš? Já rozhodně vím, že jsou softwarové, hardwarové peníženky. Rozhodně půjdu potom, až tam toho bude víc, tou hardwarovou. Super. A samozřejmě podpořím českou firmu, což je Trezor. Ukazoval na Bitcoinovém kanále jinou, zapomněl jsem to jméno toho druhého. Ledger. A jo, tak rozhodně podpořím českou Trezor. A co se týká nákupů, tak rozhodně chci pravidelný a chtěl jsem jít přes Golden Gate, tam, protože tam taky už založili vlastně Bitcoinový účet trvalý. Už je to dost dlouho a zatím se mě bohužel ten obchodník neozval a to mám jakože svojeho, jakože přesně vám ho dají toho obchodníka, když tam začnete, takže už to jakože trvá dost dlouho, tak jsem se začal víc těch informací a zjistil jsem, že je teda platforma směnárna Anycoin, kterou právě založili kluci kousek od nás, tak jsem říkal, musím podpořit je, to je jasné, jsou kousek od nás, musím vlastně. Jasně, až si budeš zakládat, my u Nikonu máme referral link, využij, když tam protočíš 10 000, tak dostaneš 300 od nich za nic, jen tak vlastně, jako za to, že tohle. Každopádně, kdybych měl porovnat, myslím si, že Golden Gate, tak fakt si jako hodně si zjistí tu nákladovost toho, když to tam koupíš, pokud si to chceš stáhnout do peněženky, protože pokud vím, tak tam byl třeba ta nákladovost 5%. Jo, že... Chtěl jsem mu napsat hnedka okamžitě, co mě napíše, jako ano, dostali jsme od vás žádost, hned jsem chtěl se zeptat, abych to porovnal. Přesně tak, přesně porovnávám, prostě abych viděl. Jo, a u toho Anycoinu od středu ten rozdíl, ten spread je myslím 0,5% na vrch, 0,5% dolů, takže když nakupuješ, tak máš nebo 1,5%, takže zaplatíš, vlastně dostaneš, zaplatíš stejnou částku, jim pošleš, za to si koupíš Bitcoiny, ale dojde ti o 1,5% jako Bitcoinu vlastně míň, protože je to vlastně směnárna, ale to mají dobrý to, že když se uklikneš desetinné čárce, takže jim to třeba nekoupíš to 10x dráž kvůli tomu, že jsi tam napsal o 1 nulu navíc, nebo se spletl v desetinné čárce, tak třeba to se mi líbí právě na té směnárně, že mně to přijde férový, jednoduchý, uživatelsky příjemný, ale hlavně velmi jednoduše nabízejí možnost právě stáhnutí do té kryptoměnové, hardwareové peněženky, to mi přijde super. Pokud plánuješ, tak předpokládám, že plánuješ i využít tu službu Štosuj od Luboše Kovaříka. No teď jsem se díval, ano, to byly starší videa na to, že to jsou, ano, ale díval jsem se, že už by to mělo jít i samo, přes Anycoin přímo, že tam mají nějakou už záložku nově, možná, že to nějakou delší dobu, viděl jsem tam. Když dělali teďka nové video, někdo dělal nové video, tak jsem viděl, že už je tam psané. Postupné dokupování nebo DCA. A to je to, oni jsou kooperace. Oni vlastně Anycoin spolupracuje se Štosuji, takže Anycoin sám vlastně oni využívají, ty můžeš využívat tu od Luboše Kovaříka Štosuj.cz, tak ty vlastně tu službu můžeš využívat právě na nasazení na té platformě i Anycoin, no. Ano, to ukazoval si Bitcoinový kanál, jak se to zakládá, jak se spolu jako jede. Že jo. A možná je to ono, ale předtím to tam neměli. V těch starších videích, když jsem začal od jedničky, prostě co je to Bitcoin a tak dále, tak to tam ještě nebylo v té záložce, když to ukazoval, a teď už to tam nově by mělo být. Ono se to postupně vyvíjí. Uvidíme. Super. Takže plánuješ nakupovat při větší části už do hardwareové peněženky a chceš je primárně vlastnit a hledáš si vlastně nějakou levnou cestu, jak je nakoupit. Super, tak držím palce, ať máš co nejlepší, najdeš tu nejlepší cestu. On tady ten trh se fakt jako je jako velmi, velmi mladý a fakt jako dost progresivně se vyvíjí. No, v Česku si myslím, že jako v kryptoměnách jako děláme fakt jako dost velký. Že je tady poměrně jako velká vzdělanost a je tady dost podle mě služeb napojených právě tady na ten ekosystém, což si dost rád. No, slýchám to v autobuse někdy. Někdy slýchám v autobuse, tak jako mladé děcka. Fakt? Jakože bavit se, ne hlavně o kryptoměnách, ale bavit se jako o akcích a dělal jsem na to i video, jakože krátké video, 10-minutové, co to jako je. Mm-hmm. Takový rozhovor tam mezi sebou vedli úplně, podle mě úplně. No, hrozný. Tak jo. Nemyslím o kryptoměnách, myslím o akcích teďka zrovna. A toto mě zajímá teda, co? Je nějaká
firma, kde on bude chodit, se spolu jakože bavili, kde on bude chodit přes prázdniny a musí udělat nějaký kurz. Za nějakou částku, myslím, že nějaký 50 tisíc. Je hrozně těžký ten kurz udělat, takže samozřejmě musíš to vždycky doplácet znova. Ale mají tam tu vidinu, co jsem aspoň slyšel teda jakože v tom autobuse, že teďka dělají na nějakém free brokerovi nebo jejich free platformě a že jo, už se mi tam podařilo zhodnotit to o tolik, jsem prostě dobrý, jo, tak udělám ten test a když uděláš ten test, tak prej od nich dostaneš 500 tisíc pod správu a ty z každého zhodnoceného procenta dostaneš, nebo zhodnoceného dolaru dostaneš prostě fakt hrozně moc. Z těch 20% hrozně moc. Takže takový rozhovor tam byl, já jsem seděl přímo za ním a říkal jsem si, Ježíšmarja. Tohle, bavili se o forexovém tradingu, vím, že existuje platforma právě o tom, že investuješ do měnových párů na základě třeba své technické analýzy a mě tam vím, že právě jeden člověk taky mi říkal, že to bude dělat, nebo vím o té platformě, že fakt člověk tam má nějaký testovací období a pokud je právě úspěšný, tak pak dostává peníze pod správu. No. Nevím, jestli je to přímo. Kdo ví, toho je spousta. Forex, toho je spousta. Nevím, co to bylo. Možná jo, možná jenom měny. Možná jenom toho měny, je spousta, ale možná to byly fakt i akcie, jako to, že trading vůbec. Přišlo mi to jako moc. Tak, kolik tam jsou? 17, 18 vlastně letí? Taky to může dopadnout nějakým, že si tam bude platit za nějaký členství, že mu budou dávat tipy a kdo ví, jak ty tipy dopadnou. To je hrozně moc, jakože... No, protože on říkal, že musíš právě udělat pravidelně ten kurz. Posílat peníze za to, že... Že prostě, že si udělá ten kurz, že teďka už jakože to umí, tohle, že se to naučil, udělá si ten kurz za 50 tisíc a říkali mě právě, no zdá se mě. A prostě... Že udělá jeden den na brigádu, nevím, třeba na stavbu, jako zedníka dělat, přes prázdniny si to vydělá, dobře, možná, nebo za dvě prázdniny si to vydělá, jo, a ty to tam hodí, když to neudělá, tak to musí jít znovu zaplatit 50. To je dobrý business model. No právě, takže se mě to přišlo úplně některé. To je dobrý business model, no. Vždycky někdo musí vydělat. Vždycky. Investování jenom přesouvání majetku nikdy nezaniká a tohle, takže hele, možná dobrá škola, pokud ve 20 letech prostě už budou takhle jako strestaní ty lidi. Já si říkám zase, když to řeknu, když se vžiju do role třeba našich rodičů nebo jako starší generace, která zase investovala jako do kampeliček a podobných jako produktů, tak si myslím, že třeba že někde to člověk vidí, že o ty peníze přišel a někde je to postupně, tak možná je lepší jako narazit, aby člověk začal, nevím, číst knížky, začal se vzdělávat a konečně řekl, hele, tak já si to budu řešit sám, něco si zjistím, než být postupně jako inflací a různýma produktama na poplatkách okrádán dlouhodobě, že to člověka třeba ani nenapadne. Tenhle člověk přidal 50 tisíc a bude to pro něho fakt jako rána, kolikrát si třeba půjčí od rodičů a bude to rána a může to otevřít oči, ale pak třeba někdo, kdo během 20-30 let je neustále okrádán, tak přijde o daleko víc než 50 tisíc, ale nikdy mu to dostatečně neotevře ty oči. Tak jestli to není dobře. Je to možné, doufám, že jako to nebude tak, že ta vidina, já dostanu 500 tisíc pod správu, no tak když to dvakrát, třikrát neudělám, tak to udělám na počtvrté, takže to už je 200 tisíc. Stále je ta 500 tisíc víc, jakože než toto, už mě s toma nevyhodí. Jasně. Takže otázka, kolik ztratí. To je otázka, kolik do toho teda zainvestují. No. Jestli dojde k tomu momentu otevření očí, no. Jednou určitě jo. Přesně snad. Tak, no. Takže i proto se snažím, doufám, že i ty se snažíš jako proto dělat. Právě například toto, případně vzdělávat kamarády, no, taky se snažím, když je to, já teďka, když do každé třídy jdu a supluju tam, už jsem to říkal, naši stavařům už jsem to říkal, do každé třídy, když jdu suplu, tak se tam, vás už jsem suploval, tak ještě ne, tak první věc, ještě předtím, než začneme cokoliv budete dělat, tak už jste se začali zajímat o investování, to je první věc, co jsem jako říkal, zeptali jste se rodičů, za co platí, co je v inkasu schované, kde jsou příjmy, kde dostanou tohle z toho, já důchod mě nebudu, vy na 200% ho mě nebudete, nebo hrozně nízký, už se začali někdo a nikdo nic. Tak jim říkám jednu knížku Bohatý a nejbohatší muž Babyloni, tyhle dvě vždycky říkám, zkuste aspoň na začátek, to říkám teďka v každé třídě se snažím. Jo, super, super. Jo, tady se to dost jako, dost teďka rozjíždí, tady to, ale přesně tak na to vzniklo vlastně tady ty. Já neříkám, že ta společnost je Scam určitě, jo? To jako ani nevím její jméno, ani kdo to je, takže to ale jako to prostředí, který tady je, a myslím, že spoustu je jako
ať už oficiálně skemu, že skutečně jako jdou mimo zákon, nebo skemu ve stylu nabažíme se na vstupních poplatkách a je úplně jedno, jakou službu vlastně jsme klientovi dodali, tak si myslím, že jako fakt hodně lidí přichází hodně peněz, a to byly hlavní důvody právě proto, proč vznikl jako Investoka, proč vznikla Investoka, tady ten YouTube kanál, vlastně pod tím logem, motem Investuj si sám, aby ty lidi vlastně měli ten návod, jak to jednoduše udělat, tak aby to pro ně nebylo, je to pro ně moc složitý, takže radši půjdu do banky nebo... No, v lepším případě do banky, ano. I když teď jsme, já mám službu Objednej si Libora, kdy fakt jako někdo přijde a řekne, hele, máš 4 hodiny mýho času, je mi jedno vlastně, co budeme řešit, jo? A teď dojel borec z Plzně až do Brna, přijel z Plzně, říkám, tak to je dobrý, tyjo, z Plzně do Brna na takovou jako konzultaci a že jako jsme se dostali k názoru, že vlastně třeba od banky má už třeba 4 různý produkty někdo, další má, a další dva má od nějakého další instituce a pak přijde poradce a řekne a založí ještě další dva u nějaké a ve výsledku prostě zjistím, že má třeba ten člověk, nevím, 7x založený to samý, nějakých akcie 60%, dluhopisy 40%, má to koupený 7 různými způsoby a všude je celková roční nákladovost třeba 3% nebo 2 až 3, ve smlouvě vidí, že to je 1,2, ale to je ve smlouvě, pak ještě zaplatí terko těch konkrétních fondů, kterých to investuje, takže v součtu je to třeba 2,8 a tady takovýhle, jo? Takže tím postupným obíráním si myslím, že to třeba v globálu, ten bankovní systém a investiční systém v Česku, jako si myslím, že ty lidi pěkně jako dojí, no. Hmm. No určitě, to určitě. Já jsem teď šel právě zkusit, říkal jsem si, půjdu buď, chtěl jsem jít cestou někoho, kdo fakt, jako, co se týká toho ETFka, XTB, se vrátím na chvilku, že půjdu cestou fakt nějaké společnosti, kde opravdu můžu prostě dojít někam do Prahy dojet a prostě zabouchat na dveře, kde to je. Jasně. Jo? Jasně. Tak jsem říkal, že půjdu jako do svojí banky, nebo do svých bank, co jsem, tak jsem tam šel, zjistil jsem, že oni teda mají ty své podílové fondy, já jsem říkal, a umíte i to, že teda budete obchodovat jenom to, co chci já? Říkal, jo, umíme to, ale zrovna jsem asi na toto byl, přímo jsem dostal asi výborného borca prostě, on mě napsal, nebo on mě řekl, máme tady vysoké poplatky. To jsem se v životě nečekal, že jako toto, říkal, máme tady fakt vysoké poplatky a asi to nedáte. Uh-huh. Jo, asi to nedáte, tady máte, já tyto informace nevím, máme tuhle paní, zeptejte se jí. Takže jakmile já jsem viděl jakože ty poplatky, říkal jsem si, dobře, aspoň tam mám to, že je to fakt jako velká instituce, takže pravděpodobně, i kdyby se cokoliv stalo, tak asi tady vydrží, prostě velká banka, jo? Uh-huh. Takže proto jsem chtěl jít jakože fakt jako cestou nějaké, jo, velké instituce. A jsem rád, že mi to řekl, já jsem to věděl, jakože, ale chtěl jsem si být jistý, kolik to je, tak mi řekl fakt jako číslo a potom už to bylo jasné. A nakonec člověk zjistí, že ten broker je třeba 10x větší instituce než ta banka. že ten broker ve své velikosti a v kolika je státech je vlastně ve výsledku daleko stabilnější společnost než nějaká menší česká banka, no. Nikdy, jo, tady můžu zrovna porovnat. Mm-hmm. Tady je veřejně obchodovatelná ta banka, takže zrovna můžu porovnat. Balance sheet, můžeme se podívat. Jasně, no, dobrý. No, takže to je teda krypto, do toho plánuješ vstoupit, kovy, dluhopisy, to znamená pro nemovitosti teda. Jak se díváš na nemovitosti? Jsou v Česku drahý, nebo proč si vlastně nekoupil si společnost, proč to tabulkově nevycházelo? Myslíš, že nemovitosti spadnou? Nemyslím si, že spadnou. Oba dva jsme stavaři, takže víme, jaké je tady bohužel to řízení, co se týká stavebního povolení a tak dále. A prostě stále bohužel v České republice je ten poměr mít vlastní nemovitost v bydlet v ní, pronajímací 80-20, možná 70-30, je právě v Německu, je to asi na obráceně, víc je právě pronajímatelů, nebo tedy co jsou v nájmu, a ve Švýcarsku je to jasně, tam je to třeba 80 možná, co jsou v nájmu. Takže dokud to tady tak bude a budou ti lidi to kupovat prostě za tyto, podle mě, vysoké ceny, neříkám to jenom já, myslím si to, vysoké ceny, tak to prostě nemůže spadnout, to vlastně nemůže. Uh-huh. To je stejně jako akcí. Když to budeme furt kupovat a neobjeví se nějaký velký prodejce, velká masa lidí, stejně jako AMC, když to vytáhli nahoru, že jo? Uh-huh. Tak prostě nemá šanci to prostě spadnout. Není to dobře, že máme takovej poměr jako lidí, co radši bydlí ve vlastním? Myslím si, že jo. A stejně jak říkal Radován Vávra, dobrý, že mají vlastní nemovitost, ale měli by si uvědomit v tom, při tom odchodu do důchodu by si měli uvědomit to a nelpět na té nemovitosti a říct si, jo, super, mám nemovitost třeba za 5 milionů, ale už děti jsou pryč, je to velký rodinný dům,
místnosti mám navíc, takže buď je budu pronajímat, nebo druhá možnost, prodám to a půjdu do pronájmu. Uh-huh. A ten zbytek dám do dluhopisů, do akcí a můžu z toho vybírat. Ty 4%, 3,5%. Takhle to vlastně i říkal. Vědom, jakože zvídejte. Takhle si myslím, že to v pořádku. Klidně do toho jdu, platím za ty opravy, toto, potom to prodám, protože už prostě nevylezu třeba do schodu a tak dále, když to má dvě patra a tak, ale bohužel je to tak, že většinou tam zůstávají, jo, prostě v tom a... Jasně, jasně. A jsme platí drahý provoz velkého baráku. A jsme jenom z důchodu vlastně jedeme. A nebo se dá prodat dům a koupit byt jako zase, no, než se nemusí ani do nájmu, jo. Nebo tak. Jo, podle situace. Každopádně, třeba já tady v tomto to vnímám tak, že pokud mám vlastní bydlení, tak je to pro mě vždycky dobře, jako na dlouhodobém horizontu. Když pronajímám, platím někomu jinému. Vždycky přechází jako přelití majetku od někoho k někomu. Takže pokud český velký nemovitostní investoři přesvědčí lidi, hele, nemějte svůj vlastní byt, pronajímejte si, tak to vlastně znamená, že celoživotně bude přecházet k přelivu peněz z těch, co nevlastní byt, k těm, co ho vlastní, jo. A naopak já třeba si myslím, že je dobrý jako směřovat dlouhodobě k soběstačnosti nebo k samostatnosti, aby byl co nejméně k nezávislosti, tak aby byl co nejméně závislý, protože když moc lidí, málo lidí bude vlastnit většinu nemovitostí, tak prostě zvednu nájmy dát dvojnásobek a pak už bude úplně jedno, co Česká národní banka dělá nebo nedělá proti inflaci, ale prostě bude to problém. Naopak čím víc lidí bude vlastnit svoji nemovitost, tím pádem vlastně stabilnější bude celý ten systém vlastně, čím víc budou soběstační domácnosti a budou méně ovlivnitelný na to, co se rozhodl někdo jiný, tak tím vlastně bude větší klid a dojde k menšímu přerozdělování peněz jako od chudší k bohatším. Může to tak být, ale bylo by to podobně stejně jako, no možná je u kryptoměn menší k tomu jakože ta pravděpodobnost. Protože když se dostanu někdo, nějaká ta jedna instituce k 51%, tak mají možnost něco dělat. Ne, že by to zroutili, ale mají možnost něco dělat. Myslíš, říkal, 50% výpočetního výkonu tak, pro to, abych mohl ovlivnit bitcoinové transakce. Tak, to říkal právě pan Stroukal v té knížce, jakože ne, že by se něco zroutilo tohle, ale mají nějaké možnosti dělat, takže jak říká, že by se opravdu 51% třeba institucí jako dostali k těm nemovitostem, že by odkoupili a 51% by to teda pronajímali, že by to teda mohli napružit, ty pronájmy, tak by řekl, že taková je ta pravděpodobnost. Jo, že bych opravdu těch čím větší je ta skupina těch lidí, tak tím víc by mohli. Aha. No. A zase, když to dám logicky do kalkulačky, stejně jak se splácejí dluhy nejlépe. Jo? Nejlépe se splácí dluh, nebo nejrychleji, nejefektivněji, když jdete sice třeba od nižší částky a tam jde nejvyšší úrok. Ale je to těžké. A zase nejjednodušší je jít tou cestou, kde to nejrychleji splatím, takže nejnižší částka. Aspoň vidím, že mi to pěkně jde od ruky, jo. Jsou v klidu, takže bohužel u tohoto je to stejně. Když to potom dáme do toho porovnání, jo, do toho porovnání, jak teďka vypadá hypotéka, i když by, říkám, když by klesla na ty 3%, tak furt ty nájmy možná vyrostou o hodně. Je to možné, že vyrostou o hodně a furt, i když ta hypotéka bude prostě za 3% nebo za 3,5% bude hypotéka, tak pořádně to prostě minimálně o tisícovku nevychází. Pořád je ten nájem prostě tady ohromně levnej, prostě porovnání hypotéky. Nájem je levnej, jo, jo. Takže dneska, kdybych si vzal 30 letou hypotéku, tak furt mě to vyjde prostě dráž, než koupit. Ono záleží asi na jaké lokalitě a jiné. Ano, no, tak když se podíváme někam, samozřejmě víme kam, tak, tak tam to třeba vyjde dobře, ale fakt u nás ve Zlínském kraji, kde jsem se díval, jo, jsem říkal, potřebuji to nižší o třetinu. Aspoň nižší o třetinu, abych byl na nule. Abych byl na nule. A to jsem tam nepřidával ten jeden měsíc z toho, že opravdu mě nájemník vypadne. A říkal, jsem rád, že mě napsal ten makléř, nejste první, co to po nás jasně, požaduje. Jasně. Je vás víc, co byste chtěli, ale majitelé prostě domů nechtějí. Já se bojím trochu toho, až vlastně, když to řeknu dneska, lidi, co si berou hypotéky, ne investiční nemovitosti, ale zájemců o hypotéku, klesli o 80%, tak se právě bojím, až Česká národní banka začne snižovat úrokové sazby, tak vlastně tady zadržujeme dlouhý období, dejme tomu rok, dva, možná tři, budeme zadržovat lidi, kteří si nemůžou koupit nemovitost. A pak jim snížíme sazby, co to vlastně udělá s cenama na tom nemovitostním trhu, no. No, zase to vyroste právě. To se právě dost bojím, no. A teď je ještě jeden kanál, a teď si nespomenu, ten právě probírá i nemovitosti. Nespomenu si na jméno. Nemovitostní kanál v Česku. Nejenom nemovitostní. Adam Vojnar? Možná jo. Možná jo, možná jo. Tam se dost teda teďka zaměřuje, myslím, že i na anglicky, ne? V Británii. Jako. Jo, tak to je jeden. A ještě potom jeden, který ukazuje právě to, s jakým zpožděním začnou růst nemovitosti,
když Česká národní banka nám řekne, kdy se začnou ty úrokové sazby snižovat. Uh-huh. Tak to nám řekni, jak to říká. A on právě říká, že je to přibližně zpoždění půl roku. Někdy až rok. Jo, někdy. Ale málo, takže říká, dobře, když teda Národní banka říká, že teď teda budou sazby se snižovat nevím, od druhé poloviny roku 2023, pravděpodobně asi ne, tak byste měli teďka už začat hledat tu nemovitost, i proto jsem byl na to jakože připravený, že teďka to začnu jako hledat, říkám si, hledám, dobře, ale prostě nejde to dolů. Uh-huh. To by opravdu muselo jít opravdu o hodně dolů ty nemovitosti a hlavně hledám novou, nebo skoro novou. Nebo je to, protože jsem mladý, takže abych nemusel mít zbytečně starosti, kdybych hledal nějakou starou. My jsme stavaři, takže víme, jakože, co tam jako hledat a tak zjišťovat. Takže tak, no. Uh-huh. Takže stavět ne, protože se dneska staví za draho, materiály jsou drahý, pracanti jsou drahý a jejich málo, kdo ví, jak dopadnu. Radši s jistotou koupit prostě i na hypotéku, prostě koupit hotovou věc, ale v dobrém stavu, protože abych ho nemusel dávat dohromady. Jo? To je tvůj jako nějaký, koupit si svoji nemovitost v dobrém stavu, hotovou. Tak, protože s tím mám nejméně starostí. Viděl jsem na výborný kanál Vojty Žižky, ty tam měl vlastně pána, který vlastně 150 nemovitostí, nebo tak nějaká právě opravuje, ukazovali tam nějakou jednu velkou nemovitost, kterou úplně zdemolovaná okra pryč, všecko pryč. Tak nemám prostě tolik zkušeností, abych mohl do toho jít. Že teda nakoupím nějakou za 500 tisíc, nakoupím rozbitou a teď to tam opravovat. I když vím, co mám opravit, i když vím, co mám hledat, jako stavař, vím, co mám dělat, jakože to, že to je samozřejmě výhoda, kdo je stavař, tak samozřejmě super, že do těch nemovitostí jdete, nebo se o ně zajímáte, jo, ale zase musel bych si napočítat, o kolik asi by to teda bylo a zase tam dopočítat tu kalkulačku a ta kalkulace by byla víc na vodě, než u té nové nemovitosti, kde toho moc nemusím dělat, protože tam nevím, jo, jak ten materiál se teda bude pohybovat, kolik to asi bude stát, dám si tam nějakou kalkulaci, nějaký rozpočet, ale může to být víc, může to být samozřejmě míň. To je tam problém a samozřejmě pro ty zkušenější je to už lepší, co už zase mají více nemovitostí. Co bys dneska poradil, kdyby za to došel nějaký tvůj nejlepší kamarád, řekl, hele, s investováním vůbec nemám žádné zkušenosti, co mám dneska dělat. Mám peníze, bojím se inflace, mám 1 000 000 korun. Co bys mu poradil? Rozumím, mu poradil, investuj, to je jasné. A teď mohl bych říct aspoň do něčeho, i kdyby si jel do té banky a vzal si nějaký ten podílový, tak aspoň do něčeho. Pokud se o tom chceš vzdělávat, tak bych klidně šel cestou obchodníka si nějakého brokera si založit, nějakého opravdu dobrého, klidně může jít u FIO, XTB, úplně v klidu a jít cestou teďka, abych si to vyzkoušel minimálně, abych věděl, co vydržím, když to poklesne o 10% o 15%, abych věděl, co udělám, jestli to neprodám nebo to prodám, prostě na to nemám na ty akcie a musím jít jinčí třídou, třeba dluhopisy, aspoň něco, aby mě to zhodnocení dělalo, takže to bych šel. A kdyby náhodou teda si jako řekl, že teda nechce se o to zajímat, tak bych šel cestou rozhodně portu. Mm-hmm. Portu tam prostě pošlu pravidelně, nemusím se o ní starat, oni to zobchodují všecko za mě, ano, je tam sice větší samozřejmě spread na kurzy a tak dále, na všechno asi, ale nemusím se o ní starat, vím, že pod tím je taková to velká česká společnost, vím, kam mám klepat na dveře, kdyby jakože náhodou, a kdyby mě to náhodou chytlo, mají tam toho víc. No, je tam ten dotazník výborný, takže pokud tomu vůbec nerozumím, vyplním dotazník, půjdu podle toho, jinak si tam můžu navolit svoje ETF-ko, co doporučují, S&P 500 a tak dále. Já bych radši doporučil tu diverzifikaci větší, co se týká celosvětové. Nevím, jestli Amerika bude furt jednička, nevím. Víš, co je desková hra Vyhraj život? Nevím, viděl jsem ji, mám doma deskovou hru od Kiyosakiho. Aha. Cashflow kvadrant, nebo jak se jmenuje, Cashflow. Krysí závod, aha, jasně. Výborná, nemohl jsem mu najít, našel jsem tu starou fialovou? Ano. Jo, jasně. Našel jsem ji po roku nebo po půl roce, říkám, to musím prostě mě, když to tam mám prostě v knížce, že, nebo jasně. To videí, to musím mě, tady, tu jsem hrál a rozhodně super. Aha, hele, tak od nás dostaneš českou verzi Vyhraj život, to je česká investiční deskovka. Je podobná? To od nás dostaneš. Trošku jiná. Řekl bych, hele, měna, já jsem totiž autor tady té deskovky, jo? To je moje deskovka. A taky jsem o tom přemýšlel, že udělám deskovku. Fakt. Hele, ta Cashflow Krysí závod, tam vlastně já mám asi problém s tím, že tam máš třeba akcie a máš jako nejnižší cenu a nejvyšší. Takže ty vlastně víš, kdy je lepší se úplně zadlužit a koupit úplně za všechno. A víš, kdy je dobrý prodat úplně všechno, že už to nikdy nepůjde navrch, jo? Což je
vlastně s tím, to se vlastně v reálném světě vůbec neděje, takže to tady třeba není, tady ty kurzy fakt můžou jít, když to řeknu, do nuly, jo, prostě vždycky, a i když klesnou o 80%, tak to neznamená, že ještě nemůžou klesnout o dalších 80, a zároveň tam není ten vrchní limit, takže to je jedna věc. A pak jsem tam nesouhlasil, tam bylo rozdělení akcí, že ty vlastně v té hře při štěpení akcí nebo rozdělí akcí dvě za jednu nebo jedna za dvě, jako reálně v té hře viděl, až nebo proděláš, což je taky úplná blbost, jo, protože když firma štěpí akcie, tak ty jich máš třeba dostaneš dvojnásobek, ale mají poloviční hodnotu, takže vlastně reálně na tom nejde vydělat nebo prodělat, jo. No, může se prodělat. Co to bylo za firmu? General Motors nebo General Electric, a dělali to v roce 2021 nebo kde? Dělali to. Udělali to, udělali nějakou právě nějaký split, ale právě opačný, kde jako fakt jako zprodělal. No, to právě nejde, furt jako... Já vím, že jich budeš mít jakože míň, nebo jich budeš mít víc, jakože tak jich musel udělat víc. Takže se ti to trošku zředí, takže jakože máš míň. No, když máš jako víc, no. Ono, když dneska jakákoliv společnost akcie stojí, nevím, 10 korun, a ta společnost přijde najednou, řekne, všichni máte dvakrát tolik akcí, tak vlastně se bude obchodovat za 5. Takže vlastně, i když ta cena spadne, na grafu to je vidět, že to spadlo třeba, že když se podívám, tak to ale ty lidi dostali dvakrát tolik, tím pádem, no, to štěpení akcí dávalo smysl, nebo hlavně proto, protože dřív, když fakt něco vyrostlo moc, tak na to, aby si koupil jednu akci, tak už musel dávat moc peněz, jo. Berkshire. Takže takže to štěpení akcí jako dávalo smysl, nebo když aj třeba se podívám, myslím, že to je i v akcí Apple, že to taky dělali. Co podívám na historický vývoj akcí Apple, tak tam prostě obrovský pád dolů, a řekl, ježiš, co se tam strašně stalo. Vůbec nic, jenom došlo k přecenění akcí a rozdělení jako počtu, jo. Takže myslím, že to bylo, spadla cena a všichni dostali dvakrát tolik akcí. Nebo tak, že jo. No, takže to se jako dřív to celkem dávalo smysl. V dnešním světě, když už ty jako bude, myslím, že zanedlouho budou téměř všichni broukři umět prostě frakce akciový a tohle, tak už to vlastně podle mě ani nebude potřeba dělat tady takovýhle štěpení, jo, ale třeba tam v té hře fakt na tom někdo reálně vydělal nebo prodělal, což není pravda. Oni mohli prodělat, vydělat, že se někdo lekne, co se stalo, nebo to může být nějaký jiný důvod jako v té firmě, proč tady takovouhle věc udělali. Ale jako ze samostatného jenom toho štěpení nebo dělení těch akcích, tak ta vlastně ta cena na tom v reálu neviděla. Takže jsou tam v té hře věci, a je to dost o čekání a o náhodě. Čekám na kartičku, dojdu konečně na řadu, blbá kartička, jedu dál, čekám, jo. Takže to je třeba, v tomhle mě ta hra přišla jako, nechci říct nudná, ale jako člověk prostě hodinu seděl a čekal, nebo hrozně ta venkov, ta externí, ta náhoda hrozně ovlivnila to, jestli vyhraju. Jo? No, je to tady víc. A tady vlastně to jsem chtěl právě naopak, ať zaprvé, ať se vtáhnu tady do hry, a i když hraju ostatní, protože tam se různě mění kurzy, já na to můžu reagovat, že můžu třeba odprodat část portfolia. To bylo tam v cashflow, jakože můžete odprodat teď. I když jo. Máš tu kartičku ty, tak můžou je ostatní. Je to tam Jo, ale i tak si myslím, že jako když jsem nebyl na tou, tak většinou to bylo prostě takový, že jsem se jako dost nudil. No, je to tak. Ale ta základní myšlenka té cashflow krysí závod je super. Budete si platit svým příjem a investujte. To je jako super. Jenom už bych očekával, jakože to bude možná zábavnější, možná víc na základě jako skutečného nějakého reálného trhu. My jsme tam dali třeba zlato, kryptoměny, jo, jakože kryptoměny jako zástupce těch té dynamické složky portfolia, aby člověk viděl třeba, že něco jako fakt brutálně vyklesalo, že fakt přišel v té hře o spoustu peněz, ale pak, když si dodrží investiční horizont, prostě tak, ať ho to, jo, ať řekne, hele, dobrý. A nebo v některých hrách to třeba ani nevysedí, jo, že to třeba nikdy nejde navrch, jo, že to se taky v životě jako může stát, že si myslím, že třeba nevím, na akciový trh prostě, že neexistuje možnost dneska, že by akciový trh spadl na 10 let dolů, jo? To si nikdo nedokáže představit. Že ty žijeme v 10letých cyklech tady, jo? Rostem, pak to spadne během 2 let a pak zase 10 let rostem. A nikdo už si nedokáže představit to, co se stávalo třeba dřív na tom trhu, jo? Že třeba fakt klidně 20 let byl akciový trh prostě potopený dole a kdo jako fakt investoval na topu, tak mohl 20-30 let čekat, než se vůbec dostal na svou hodnotu, jo? Což 20-30 let je pro někoho investiční horizont prostě, který ani nedodrží za tu dobu, jo? Že třeba bude potřebovat peníze, nebo chtěl to, že za 20 roku koupí nemovitost a reálně má zavázaný peníze. Jo? Takže ta hra vlastně má dost simulovat dostat člověka jako v té hře do takových situací, aby ho to aj jako podnítilo k tomu přemýšlet jako ve svém životě, jestli se mu takovýho něco může stát a jak by na tom reagoval ve svém životě. Akorát se to zkouší na nečisto v deskové hře a pak ty principy vlastně může přenést i do toho reálného života. Takže s tím smyslem jsem vlastně dělal tady tu hru. No? Jo, tak to je. Super, tak. Jak to říká Robert Kiyosaki. Právě to říká, jo, že teoreticky ano, a potom něco mezi právě
jaký mezistupeň mezi tím, abych nemusel hnedka toho broukra nebo tu nemovitost nakoupit, tak si to právě vyzkoušet nějakou herní simulací. Aha, právě, no. Aha, takže jasně. Rozhodně takže skvěle. To od nás dostaneš teda jako takový dárek. Budu rád pak, když mi napíšeš zpětnou vazbu. No, hru. Když udělám potom ve škole třeba ten kurz, co se chtěl, uvidíme, tak zahraju s dětskou, vlastně říkal, že zahrajeme tak cashflow, takže uvidíme. Napadá ti ještě něco, co bys chtěl lidem jako říct, jako poradit jim do začátku, nebo co bys chtěl jako sdělit, něco, co tady v tom rozhovoru nepadlo? Už asi padlo všechno, ale rozhodně bych první začal, co se týká sbíráním informací. To je úplný základ. Předtím, než bych začal investovat, tak bych aspoň díval se třeba na tvůj YouTube kanál a tak dále a třeba bych začal investovat s malou částkou. Dobře, a začal se vzdělávat, takže myslím, že je to vzdělání, co se týká investování do sebe, jak se říká, největší zhodnocení, taky jsem dělal video, je samozřejmě většinou ze sebe, z vlastního podnikání, nejvíc peněz totiž vydělám buď z práce nebo z podnikání. Ne z investic udělám třeba 10%, ale z práce můžu dostat za rok víc, o hodně. Takže vzdělání do sebe, abych mohl mít více něco nového třeba založit, nějaký třeba umím na kytaru hrát, tak můžu dělat třeba kurzy na kytaru a tak dále. Taky říkám, když máte čas, tak. Takže asi tak, vzdělání asi nejdůležitější. Perfektně, hele. Tak jo, díky za rozhovor, já doufám, že se líbil. A děkuji, že jsi dojel. Já taky děkuji. Lidi, mějte se, ahoj. Naschle. Video má pouze informativní charakter a není investiční radou. Před použitím pečlivě čtěte příbalový leták. Zdroje k videům a grafům najdete v popisku videa. Děkujeme, že jste rozhovor doposlouchali až do konce. Já doufám, že se vám líbil. A teď už dejte like, odběr a zvoneček. A tady vás čeká playlist našich dílů. Každopádně jsme YouTube algoritmus nechali vybrat, který video by mělo být nejlepší právě pro vás. A to vyskočí tady. Tak na něj klikněte.